Born. Dlouho jsem na Suse nehrál lidi, takže když tak... Vlastně dlouho jsem nehrál lolko. Buďte milí, prosím. A proti Shinobi by to mohlo být easy. Oh shit! Fuck. Ježišmarja, Shen's Ignite'em? Are you fucking kidding me? Ty vole, tak ten je... Lethal Tempo Shen'a Ignite, kámo, co to je? Krucinál, fuck od ty vole, si... Nejvyšší čas odportit. Já jsem pravý, nefalšovaný pes domácí. Ježišmarja. Co to je za šikanu? Myslíte, že naletí pod věž? Dobrý timing jsem tam dal. Nice! Spam killa! Oh shit. Shen ulti, no. Měli expectit, ale já aspoň můžu free farmit. Dneska chci aspoň jednu hru s 800 stakama. Tak co, další free kill si dostal. Tyhle, on fakt rushnul Vicen, děláš si prdel. Kámo, ty nemáš rád život, viď? Dobrý, to je v pohodě. To je v pohodě, já nejdu pro killy, já jdu pro lázy, ty. Jak brečí, haha! Ty krávo, já ho ničím. Ty vole! To je jako normální, jo? To je jako normální! Hej, ten Shen mi úplně připomíná mě a píšu úplně ty samý věci. Když jsem tiltnutej a kempí mě. Jsem nikdy neměl takovou pěknou hru za Nasuse, on až teďka začal být dostatečně broken, aby byl mainstream. Je tady Káťa. Ten damage? OK! Jo, pořád se držím dvojnásobku minut. Ale myslím, že bych mohl zvládnout víc. I must farm harder, my team needs me. On totiž AP Shen je strašně velký problém, kámo. Takhle zkusit je nefajtit. A dát mi prostor k tomu splitu, co? Ne? Já jsem maxoval Wčko. Oh my god! Wurf. Oh my fucking! Oh! Co to je? Co to bylo? Oh, cože? Do prdele. What the fuck is going on? Ta Katarina. Ty vole. Ta Katarina, no. Já se vrátím ke split pushování, ještě pořád nemám dost akurát, abych je one-shotoval. Už se zase blížím ke dvojnásobku minut. Oh. But why? Got him. What's happening? Boom! Počkej. Jo, dobrý. A proto si maxuje Ečko. Bauuu!
Pojď sem. Pojď sem. Ňuf, ňuf. Oh, fuck. Oh. Ty magic resisty. Oh my god. Já prostě nemůžu stakovat, že jo? Pojď sem! Pojďte sem všichni! Ohohohoho. Tady tuhle chci. Já jsem se nezastavil. Já ho tam pokračovat. A ještě ty, šenátore, pojď sem. Pojď sem. Brouku. Uah! Pojď sem. To ještě furt tankuju. Vy to mej blok? Mě to všechno vyžíraj do prdele! Pojď sem. Ty svině. Kainku! No víš co, já jdu stakovat. To je důležitější než ty. Chtělo by to... já už vím, co by to chtělo, no, počkej. Hm. A on nikdo z nich nemá armor. Hmm. Že bych to tam fakt prasknu? Nějaký ty lethality, co? Akorát nevím, jestli Duskblade nebo... asi Ghostblade. Dostat se na svý oponenty, to je všechno, co potřebuju. Tyva, jste vidím. Aj, aj, aj. Nějaký jedna V5ky tady? Prosím. Já bych velice rád ty na V5ky. Ty vole! Ty vole! Pojď sem. A už to asi musí být over, co? Hmm. Unlucky. Pěkná hra, GG, well played, dáme ještě jednu. Tady tu další budu stakovat mnohem lépe.